Zítra uslyšíme evangelium blahoslavení chudí duchem. Zítra počujeme evangelium, jak budeš zase blažení ubojí duchom. Já si vzpomínám, jak jeden kněz říkal, co to znamená. Já zadu, jako jeden ptal se, co to označuje. A to jsou asi psychičtí chorí. Kaže, to napravno psychično chorí. To znamená, musí být psychičtí chorí, aby jsme byli blahoslavení. Kaže, to, že máme být psychično chorí, aby jsme byli blažení. De pak. Prade. Ubožestvo duchem. Ubohý z ducha. Je, aby to nejhlubší, co v nás je. Polehají v tom, že měš ten nejhlubší, co v nás je. Čili tou duší naší duše je duch, jak to nazvá? Dušeju naší duši je duch. Čili ta podstata toho duchovna v nás. Ta suť toho duchovného v nás. Je duch. Je duch. Čili, jak říká, těžko rozlišíme duši od ducha. Těžko rozlišit ducha od duši. V listě k Židům je řečeno, že Boží slovo rozlišuje duši od ducha. Ale listě do Jevrejů napsáno, že Boží slovo rozlišuje dušu od ducha. Jako takový dvousečný meč. A to tak, jak dělá jak dvousečný meč. Čili boháč nevejde do Božího království. Boháč nevejde v Boží království. Spíš velblud projde uchem jeho. Skoriše velblud projde přes vůšku. A kdo je ten boháč? A kdo je tím boháčem? To není jenom člověk, který je fyzicky bohatý. To není to, jaký má fyzické bohatství. A ten, který je skutečně chudý, to není nějaký žebrák nebo bomž. A ten, kdo je dísno ubohý, to není nějaký bomž nebo bídný. Ten boháč je ten. Ale boháčem je toj. Kdo se drží svého. Kdo trmaje se svého. Svých, toho svého duševního bohatství. Svého duševného bohatstva. Svých vzpomínek. Svých zhádů. Svých závislostí. Svých záležností. Které jsou všechny koncentrované do duše. A to je vše skoncentrované do duši. My máme to umět všechno vydat. A my máme umět to vše vydat. A dát prostor pro Ježíše. I dát prostor Jisusovi. To je ztráta duše. A to je krásná ztráta duši. Protože v té naší duši je nejvíce koncentrován prvorodný hřích. Protože v té naší duši je nejvíce skoncentrovaný ten prvorodný hřích. Ta disharmonie. Toto ta disharmonie. Že těžko poznáváme Boží pravdy. Že my vážko poznajeme Boží pravdu. A naše vůle je nakloněna ke zlu. I naša vůle je nachylena do zla.